Vidím to měřítko, já nevidím to měřítko, já nevidím to... No čo, kdo potřebuje měřítko? Oh fuck, měřítko presocky. Takže čaute, Čekan Slovak, já vás vítám při dalším díli z Battlefield 3. Hej, je to Battlefield 3 a jako můžete vidět, moje oko vyzerá divně, nevím co s ním mám, pojem doktorke za chvilku. Oh fuck, teraz jsem ozletol. Pojem za chvilku doktorke, strašně má to štípe, jak hovedo, vyzerá jak psychopat, ale to se zvládne. A tuto mám působem nikdy v životě nehrál, hrám prvýkrát. A tento vrtulník mám těž podle dobe prvýkrát. A já jsme podle dobe hrám prvýkrát Battlefield. Takže pomožeme našim dvom tankom, o tam je další tank. Oh fuck, někdo ma zase zameral. Že by mali někde soflám, to je ta hovedinka, větě, taká ta červená. Alebo že by mali rovno někde vrtulník. Samozřejmě vrtulník. Já nevidím to měřítko, já nevidím to měřítko, já nevidím to... No čo, kdo potřebuje měřítko? Oh fuck, měřítko presocky. Fuck. Jo! Bitches. Zvládl jsem to. I fucking did it. Doplná? Ne! To byla sekunda! Já jsem si neuvědomil ten časováč. Fuck! Bad luck, tak to byl fail. Za to si zasloužím mať plesně na druhé oko. Ještě jsem má zachrypnutý, ještě kašlem, nevím. Já se rozpadím dneska. Zobereme si... Je to velká mapa, takže zobereme si AKS blablabla a jdeme do tanku, který je samozřejmě přesně pro nás akurát. Lol, dobré, jdem z toho von, toto mi připadá jak Battlefield 4. Fuck. Nevíte povedat, že to někdo je? Alebo čo, vy jste úplně kretení, alebo? Degeši. Tam máme někde tank. Fuck, já ho netrafím. Wow. A tam máme helikoptér. Dobrý, netrafím. Ach já, to robí to, že dlouho nehráte Battlefield. Zničí vám to celý život. BOOM! Nice. Zničil jsem celý... všetko. Mě by zajímalo, kam išel ten vrtulník. Čekaj, tak to. Tak. Wow, někdo po něm, někdo střelá, někdo nevím. Ne. Vozidlo. Jsme by nenapadli. Kam utěkáš? Počkej, on zomrel. Dobré. Tam to vybuchlo? Lol. Tam někdo je, tam cigán. Dobré. Good job. Tam někdo někde někdo kokropí. Musíme si dát pozor na všetko, na každý roh. Tak, jdeme na to. To z ulicu, nikdo nás nekryje, proto se teraz nosím. What? Tam zrazu něco vyletělo zo stěny. Divný systém. Tak, nikdo nikde. Nikdo nikde. Dneska je to nějako prázdno. Jinak je to Conquest, by the way. Je to Conquest Large, by the way. By the way, tento zomrel. A by the way, dostal jsem javelin. Wow. Toto mi připomíná nějakou mapu. Já jsem někoho počul někde chodit, já jsem úplně... Hore, nado mnou, dole, podo mnou, v středě? What? To nevadí, vůbec nemusíme plakat, ale zobrajme si teraz, pardon, já jsem zachrypnutý, no. M4, asi, spavíme se, sem, dobré, fajn, ojí, já si netrafím, čo, mohl by som, teraz drž pentakill. Wow, to jsou samé tanky, hej, čo to je? Tanks sú priority. Ale musel zastavit, on sa uhol hajzel. Ujde manévre, hej. Teraz nosiť, ježi, tam máme vozítko, čo? Dobre, už z toho vycúval, jak se hovorí. Tak, tuto někde, aha, to je ďalší tank, ty vole. No vidíte, že nemá u toho veľa. No, protože jsme v prdeli. Nemyslíte? Budem, protože se tu kempit tě schody. Idiot, můj dom. Jau.
Fakt, kup si vlastný. Je to po troch? Do prda, toto stroja. Po dvoch! Ježiš, koľko to si dělal okolo mňa? A moc. Potrebujem vrtulník zachrány. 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 Rasa. Privět. Oh, já jsem zaudol, že to stroja po dvoch. Nerobte mi zle. Já jsem vám sam nenarodil sa. Sedem HP. Oh, jsem v bezpečí. Tu mě netrafia. Pokiaľ nestrela do této steny. Ale to nespravě. Já 7 HP, hej. To keď sa na mě někdo kukne z lézerom zo zbraně, tak se roztopím. Už to je. Dobre. Fajn. Vrtulník. Tak. Ty čaká stalo na mě? Smolo, bracho. Hihihi. Dobre, tam máme ten vrtulník. Niu. Tak. Tak, dobre, ten tank by mohl jít teraz dole jednou raketou. Pekne. Pekne, pekne, pekne. Tak. Se nám podarilo. Ten tank je dole, ještě 1000 dalších, čo? OK, ideme někde tam na Ačko čeknout, tu někde ten... Zasrtý vrtulník. Teraz budeš tvádej. Čo, what? Čo po mě strela? Kdo po mě strela? Sniper. Au, semiautomatická sniper, to je borec. Oh, fuck. Ne, to byl zase ten istý ISL. Ale furt ten domček, uvej. To je zmrt, čím tě na to, ej. Už ne. Už to vyšel. To je domček či obchod? Vyzerá to tak podivně. Jak pardon za tě moje zvuky umrtnosti. Divné slovo. Ale prostě jsem chorý. Co se stává, když někdo chorý? Doufám. Nesměním. Otrám chlopi na spavu. To je štětka. To je, hej, no nám ničí vrtulník. Tak to je štětka. Opravuj. Ne, být s tebou, tak ho... Najprv opravím. Bracho, ty poješ dole. Ako si dovolíš nám ničit náš vrtulník? Ani my ti ničíme toho škaredý, hnusný, černý litrbrd. Niga hnusný, kam ide, aj tam, kde sa otočí, no poď, ukáž nám na hodin. Ale jo, a počká na mňa nič, fuck. Refer, ja som dobrý v vrtulníku. Hlavne keď ore mám, fuck you. To je dobrá, zvená toto, pekná, no, fuck you. Čo som ti spravil? Hej, príďte pre nás niekto s niečím. Hih. A teraz raketa, what the fuck. Čo jen, ty... Ouuu, spojazné smetisko aj s gulometom, ktorý dokonca šoverujem, ja. Jo, vždycky sa mám to šoferovať, spojazné smetisko. OK, ideme na to. Wow, tu sa niečo stalo. Niečo vážne, asi. Keď vám hovorím, tak sa mi chce kašľať. Už sa mi nechce kašľať. OK, takže ideme na Ačko, na Cčko. Sorry, ne, hovorím. Tegeši. Tam se tam asi, tank, čus, bráku. Dobre, ideme, ak chcem strieľať. A ja strieľ... Jau. What? Oni tam mal tank. Lou, to kebyže ma trafí, tak ja sa rozpadnem, hej. Sa rozložím, jak Transformers. Vystupuj. Ja ti opravím. Ideš, bracho, bojuj. Bad luck, čum ťa na to? Battlefield logic. Tu. To je proste, keď proste je v rebook a zase zomrete, tak je to bad luck. Nikdy to nič ide. Wow, ešte že som mal ten katapult. What the fuck? Ja to z toho vyhodilo a zachránilo. Tak to bolo dobré. To som chcel. To som si kúpil. Drahý bol. To je čupka. Ten to celkom vie. Ale ja to viem lepšie. Wow, on tam sedí s ním nejaký cigáň.
Zjiš to, Jean Denis! Je ti to, počkej, tam někdo někde. Tu někdo někdo byl. Oni šli do toho tanku, čo? Stať. O, jak bych to mal dať? Teraz jdeš dole. Teraz točíš. What? Dva? What? A tak máme prčo jeden. Oni si podle mě zobrali ten náš, že nějak ho prerobili. Koliko mám rake? 4 ještě? To je celkom dost. Jsem požehnaný raketami. Dobré no. Oni dali náš vrtulník zase? Dead. On nezdochol. To je buzerant. Teda můžeme připustit. Oh! Double kill! Už jsou bez vrtulníku. Sráči. Jau, hej, jak jsi věděl o mě? A zachránil má, náš. Oni má, nemá vrtulník teraz. Nás, keby se tam měl dám dostat nějako. Pí. Zase se nedostanem, čo? On to vrtulník zahuku a tak vybuchne, čo? Tam je. Ach, to je jedno. Zbytočně se sil, míňám rakety. Sorry, nevím čo opravit, nebo ještě na to zhebnem. Jak chcem zhebnout. To, na to jsem moc mladý. To bylo. Teda jsem červený. Já jsem šedý. V kávu ty jste červený, tu jste šedý. Vyles. Já sniperu. To je Magnum, které se zpravá k snipera. Vážně. Ozkužajte ho někdy uvidíte. Damage jako vedo. Je prasa, hej. Dá na jeden hit. Já vám hovorím o pravdu. To je čistá pravda. Ty kam šel? To se mi nepáčí. Se mi nepáčíš. Grana? Zabili? What? Oni vás zdrolo, čo? To je prdela. Tank. to vyzerá... To vyzerá tanko? Dobré, sra na to, nebudeme se jdeme pušťať. Solo, nedáme. Jau, Mare, čo robíš? Debil. To byla posledná raketa? No kdo máš za to? No kdo máš za to, že jsi išel na mě? Degeško. Kdo hubí rakety? Tu je někdo někde na druhém poschodí? Jak se mi to zdá? Ne, tu já jsem v tom komplexe těch budov, fuck. A mám aspoň zbraň na blízku, to by to mohlo být fajn, kdybyže mi se mi dojde. A která budem vědět trošku měřit. Čo asi nebude teda fajn. Ok, granát nemám. O, tu je někdo někde. Kde bol? What? Oni jsou na streche. Jak se dostaneme na strechu, ej? Já jsem vrtulníkám, čo? Víte, oni jsou... Hej, to jsou stigáni. Podvod! Podvod! Chci mě na strechu, hej. Jasně, jdeme na strechu, je to výťah, jak Battlefield má 5, teda 4. Abo 6. Dobre, já se bojím, mám tě víc ďaleko té budovy, protože ani ty snipera po tom, větě, vidí, ne? A to nemusí být také dobrý nápad. Fakt, oni jsou tam furt. Ach je, dobré, tuto. Bitch. Dobre, skoro jsem ho zničil. Jste to viděli? Už plakal. Dobre, tu máme tank, trošku zničený. To nevadí. Tu máme jeho kamaráta, tankistu. Tak. OK. On tak... tak ne, OK. Snažil jsem se teda... fuck you. Vylaz to, ne? Docka. OK, nikdo nikde... To vyzerá nebezpečně. Nevadí. Já se nebojím. Možná tu budeme mít nějaký kill. Fuck. A já jsem rolesta. To nebude asi dírač. Fuck. Já chcem rakety. Já chcem zkušat zostřelit jen těch cigáňů. A bez výstroje, čumíte na to. Fuck. Bez výstroje, já to dám. Já to dám. Já to dám. Jednoho dňa, jo. Ten hours later. Konečně se tam vylezlo. Zase mám dva vrtulníky. Čus, bracho, daj na B. Na B.
Budeme drakety. Jedna. Dve. Nevím no. Tři. Čtyři. Pojď. Hihihihihihi. Jau. Jeden náboj. Ten mi trafil zadu do vajca, ne? Critical hit. A jezol. Akorát když jsem dostal rakety, to jsem se celý život snažil dostat. Ukaž, kde si ty. Ují. Jdeme na tu strechu, jdeme na tu strechu, jdeme na tu strechu! Jau. Fuck. Hej, sniper! Debil. Nepříjemné. On tu kam padol, hej. On kam padol? What? Secret. Fuck. Bitch. Sniper. Jí, jak se? Ne, on to už odkudal vlastně. Jo. Ne, on má teraz vlastně výskoupy, čo? Zo snapou. Tak sraj na to. Je někdo dole. Komu som mohl skočit na krk. Nikdo tam nikdo. Nevadí, jo, no. Bitch. Dobr, tak. Perfekt. Au, tam sa strž, ne? Ja, čo to kropu kropí? Hej, kropo, kropa mrt. Ne. To je mrtka, hej. Jau, má hito. A počkaj, jak ťa hitnem, ty idiot. Jo, keď ho hitnem, tak ten už ani nebude. Raketa, ne. Raketa, ne. Zas mal dva, alebo jeden. Já chcem dva. Já chcem aspoň jeden. Ale, aby byl můj. Keď čekneme. Znamená, že zase někde na streche, někde mu nestrčený. Nejpočetí náhodou někoho chodit. No už mám hauze. Kde je ten mrtvolník? On je tu. No už není. Raketa ho dala. Pekně. RPG. Biač. To by som nechcel. Tak zomrť. To je krutá smrť. Raketa. Do vrtulníku. No, to je hrozné. Se mi zdalo, že tam někdo byl. Tak ne. Kebyž tam někdo, tak už tam ani není. Není tam mal někdo. Mně se zdálo, že tam nějaká hlava byla. No děláš, zase mám vrtulník. To má poser. To má poser, hej. To je náš, čukus. Wow, bitch, ty čo jsi, jej? Já, ty to jen ten. Tichy. Wow. Bojím. Sem. Další vrtulník, čum tě na to je. Či ani ne, já nevím, ty vole, tu furt něčo prdí. Ten to má vrtulník. Mám to vydala taky prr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 
To je blbost. Zbytočná raketa. Co blíží? Helikopter. Debilina. Už máš len dvě rakety, Denis. Zabil. Jaké vozidlo? Někde počuje mě, čo brm brm. Ty tu hore? Počká, jak zase z toho kopta, ty vole, 4 tanky vidu, máme 5 vrtulníkov a 4 stíhačky. Co za ně nečudoval. Jo, tu bude ještě jiné, čo? A zdroho, čo? Ten dostane, hej. Penetrácia zzadu. Tam jde pozor, aby já znaustral, se někde schovala. Tam je. Dal si ho? O, tam je tank.
Ty. Bitch. Tak. Kdy ho odsuval? Ha, dostal bobka. A on někoho zabil. Hm, tady další. Fuck. Boom. Bitch. Critical. Hit. Tak, tu někdo byl. Nice. Aha, tak už asi není. Hihi. Či? To jsou naši. Zaberem Cčko, první bod celé hry, co jsem zabral, hej. Teda v této hře. AB dáš, nenáš, debil. Počkať. Jo, za hůk jinak ukončíme video. Protože budeme se s doktorkem. A toto video tu bude srejme až večer, na něho teraz koukáte, protože je večer. Zvláštne, že to sa nestáva čo. Čo bolo? Cing, nejaká ona je byla. More mi. Prdele. Oh, nevidel ma. Tuf, ešte že tam aj som, ten by ma tak rozprdel. Ideme takto týmto smerom. Tam je náš. Cukom to vyhrávame ako, ale vlastne to prehrávame. Na body. Trošku dosť. Tak, sexuálne. Granáta. Skrana, jo, je medený bar. Škoda. Co robíš, mané, to sa nerobí. Ta raketa ani netrafilo. To bolo divné. Hihihihihihi, dík, brácho, dík. Za 5 euro som kúpil. Mám rakety, mám. Wow, what? To mám stále to. C. Hej, idiot! Ne. Nemôžeš. Aj čo si spravil, kvôli tebe som zapadol. Sú proste pasy. Kto má rád pasy, ja nemám rád pasy. Si predstavte, že ma ťa auto spasí. To strpte som ja prdel. To môžu urobiť len ja. Idiot. Ej, to nemá damage, čo tak má. Dáme si takto pohľad. Fuck, som si prdol. Raketa bola zbytočná. Trošku. Jí. Dal som to. I did it, bitch. I did it. Počkaj, kam to idem? Nie smerom. Môžem to dočiť, čo? 4 hodiny. O, ideme tam na Ačko, ne? Či čo to je? Ačko. Uuuu, snap. Máme cigáň. Idiot. No, spal si ten tank. Si zabil. Zabil si. A teraz, on zomrel? To bol, mre, Allah. Allah, že sa diga sám explodoval. No a teraz ten tam ide, ten náš. A on si myslí, že hen to je zlý. Že toto som ja. A teraz ho osereme. Ser mi, ha? A kam išiel? What? Teleportation, no, tu je. A jak sa chceme teleportovať? Ne. Hej, a Michel, hej. Teraz osral. Kvalitne, hej. What the fuck? Ten zmizol. Ej, že sú tí zmrdí zase na streche? To sú čurní. Hej, to sú, tyvo, to sú pakovia, hej. Mrdky. Za sniper bude za zalezený na komore medzi poschodí. No ukáž, mám raketu, chceš nejakú do huby? Za 5 eur zadarmo. To máš tak zadarmo, ne? Čumče, je tam umrtčí sniper. MLG, čo? Si urobil dobrú debilinu, braško? Tak chcel by som? No, fuck. Fuck. Kľúčky. O, tyš, pištolko. Prvodím, ja sa tu sami učím, dúfam, sa báčil tento diel, bol celkom možno v pohode, dĺžka by som povedal. O, ty do huby pchatu píš to, že ale, už to nevdržím. No dobre, takže ja vám práve príjemný zvyšok dňa, uvidíme sa pri ďalšom videu zajtra, alebo pozajtra, alebo už nikdy. A čaute.